Dobrý den, jmenuji se Dominik Hašek a jsem tady, neboť hluboce nesouhlasím s tím, co se děje českým dětem a jejich mamince v Norsku. Jsou jim tam upírána základní práva a chci udělat vše pro to, aby to bylo co nejdříve napraveno. Přinesl jsem si dnes s sebou tuto medaili, kterou jsme s klukama vyhráli pro naši zemi před 17 lety. Chtěl bych vás dnes všechny požádat, abyste maximálně podpořili maminku Evu a její dva syny, aby byli co nejdříve navráceni tam, kam patří, tedy ke své rodině do České republiky. Já si této medaile nesmírně vážím, ale, nebo spíše právě proto jsem se rozhodnul, že až se nám to podaří a kluci budou zpět ve své české rodině, tak tuto medaili věnuji tomu, kdo na tom bude mít tu největší zásluhu. Pevně tomu věřím, my to společně dokážeme.